Hezký sobotní podvečer, zdravím vás z živého Rychnova, nacházíme se v hotelu Studánka, kde dneska tady v amfiteátru bude se konat koncert Anika. No a protože úplně není normální v této době chodit na koncerty, a je to škoda, protože těch koncertů by bylo potřeba daleko víc, aby lidé nabrali nějakou lepší náladu, aby se mohli skvěle bavit. Tak ke mně už teďka v tuhle chvíli přijde ředitel hotelu Studánka, pan Petr Čermák. Dobrý den. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. My jsme se s panem Čermákem naposledy spolu vlastně viděli při prvním distančním plese, což byla taková jako trošičku naše zvláštní věc, kdy jsme se snažili Rychnováky trošku probudit a nabídnout jim v té době, to znamená v únoru, v březnu, něco nečekaného, to znamená jít si zaplesat na ples. No a pak jsme ještě tady na Studánce uspořádali čarodějnice v rámci projektu Živý Rychnov. No a od té doby, jak vlastně žije hotel Studánka? Povězte. Já si myslím, že hotel Studánka dokonce i v té době žil, ale teď žije velmi dobře. Já doufám, když jste říkal, že to byl první distanční ples, že taky to byl poslední distanční ples. Budu se těšit, že ty ostatní všechny už nebudou distanční, ale budou kontaktní. Ale když se vrátím konkrétně k tomu, k té době, protože to je poměrně opravdu dlouhá doba, tak ještě dobře víte, že poměrně dlouho bylo zavřeno. Otevíralo se de jure a de facto až 30. května, takže dneska jsme 2 měsíce v provozu. Začátky byly poměrně komplikované, těžké, ale vzhledem k tomu, že jsme nespali celou tu dobu a pracovali jsme stále na tom, abychom byli připraveni, tak to bylo rychle. Spíš to bylo o nevelkém zájmu hostů, prvních řekněme 14, ale dá se říct, že od poloviny června žijeme tak dobře, že dneska, kdybyste u nás chtěli přespat, tak jedině bych vám půjčil karimatku a tady, kdybyste chtěli na terase, jinak ani postel. Super, tak dneska karimatku naštěstí potřebovat tím nebudu. Nicméně, tady v amfiteátru vždycky se konalo spousta hezkých akcí v létě. Letošní léto je takové trošičku samozřejmě uspůsobené všem těm nastavením, která jsou. V červnu se tady měla konat partička, ta musela být zrušena, ale v červenci jste tady měli divadelní vystoupení, divadelní představení a měli jste tady dokonce i přímo v amfiteátru i svatbu. A dneska vlastně je tady koncert Anika, ten vypadá, že bude velice žádaný mezi diváky. Jak je těžké vlastně nebo náročné uspořádat kulturní akci? No, je to náročné, protože samozřejmě ta doba se změnila ve všem, změnila se v tom biznesu, změnila se i v kultuře, takže těžké to je, protože je to těžké jak ze strany těch uměleckých těles, je to těžké jak ze strany vlastně potenciálních hostů, kteří dneska se neorientují absolutně, co se může, co se nemůže, jaká musí mít potvrzení a tak dále, taky dneska možná jste registroval, že u té kontroly je všechno mnohem složitější, ale nicméně, když se obklopíte dobrými lidmi a když na tom pracujete neustále, tak se dá zorganizovat téměř vše. Je to prostě o chuti, je to o nápadu a je to pak o dotažení do konce. To znamená, jak říkám, obklopit se dobrými lidmi, obklopit se těmi, co mají chuť. A osobně si myslím, že jde všechno důkazem toho jsou, že i v této době, kdy vlastně v červnu ještě nebylo vůbec nic a jsme úplně plní a dokázali jsme i v této době udělat opravdu jedno divadelní představení poměrně úspěšné. Anika vypadá, že bude velmi úspěšná. Svatba, která se tady konala, byla vlastně formou divadelního představení, byla taky velmi úspěšná. No a na to navazuje vlastně, že byť máme hotel úplně plný a máme spoustu práce, tak ani v těch následujících týdnech a dnech nebudeme umdlévat, protože asi jste registroval, že již příští týden tady je 13. vystoupení pro děti Míša Růžičková, týden na to Jaromír Nohavica a chystáme i na září další věci, které zatím nebudu prozrazovat, protože to už bych vás navnadil tak moc, že už byste teďka tady stáli frontu a to zase úplně nepotřebujeme. Díky za ty informace. Já doufám, že nejen Anika, že bude úspěšná a že budou i ty další akce pro vás úspěšné, protože Rychnováci potřebují mít nějakou zábavu, nějakou kulturu. Zatím můžeme být rádi, že aspoň funguje rychnovské kino a pak fungují tyto koncerty třeba tady v amfiteátru u hotelu Studánka. Tolik Petr Čermák, ředitel hotelu Studánka. Já vám děkuji. No a s vámi, s Rychnováky, se zase těším někdy příště a snažíme se pro vás připravit nějaké docela zajímavé rozhovory, takže se těšte na příští dny. Mějte se krásně a ahoj. Hezký večer, naschánou.